Pojď na Berta, na Berta už. Pouštěj, pouštěj. Hned Hungy. Klidu. Číslo někomu volá, já vůbec nevím na koho, takže... Kdybyste chtěli. Když tak se pak downuje po zápase. Dík. Vystřel. Yes. Že Anton trefene, to je ono. Kurva, to musíme využít, vole. Dobrý, v klidu. Pojď, nezdrav, bacha. To je moc, vole. Pojď, vracej. Ach, Hungy. Tam je ten Huang Ling. To máte ještě vidíš, ten tak maličko. Ano. Střed, tak. V klidu, Hungu, tak. Luky, přihraj si s někým. Hung. Zdeňku. Už, někdo. Ne, tak. Druhá, hlídej! Ako na to, borci! Pojď
tě zabojujem zpět, když ztratíme. Zabojuj! Souboj aspoň, ať to nemá úplně jednoduchý. Ztratíš míč a hned do něho jdi. Počkej, počkej, holky. To je těžký. Musíš, musíš! Teď je to střed prázdný. Necháváme moc prostoru, pojďme borci. Tak máme strašně těžké přihrávky, borci. Uklidněme to. Antona, pojď vej. Ne. A my ten, jo, dobrý, jo, lidi má. Teď. Můžu, pojď vej, já jsem kungu. Druhá, tak? Ty vole, borci. Pojďte prostřídat, borci už. Te tam už dlouho neběháme. Kraje. Anton, jdiš! Jdiš, Anton, jdeme! Protože ruky kdo, no len, jdiš? Omluv se, omluv se. Luky, pojďte prostřídat. Luky, pojď tady, tam od Luky, pojď. 3 minuty, každý 3 minuty. Sám, sám, čisté! Zkusí, pěkně. Nevadí, nevadí, pěkně. Můžeš, Luky, můžeš? Hraj, hraj, hraj. Druhá, druhá. Hemoj, kanky je. Pěkně, Ungi. Borci! Hej, tam, tam to přijdej. Proč to hraj, proč to takhle tak? Luky, já viděl, čo? Emba, Anton Nolen, tam je to na Luk, na Hung V. On je pak zmatený. Nemluv na něj. Teď máme to. Pojď, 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 proč to nahoru? Boše, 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 hej! Sem tě skapneš, víš? No. Jenom jeden gol, chci, jo? Ten boše. Ty pojď. Pojď, hezky. Vystřel! To je ono! Ono je špatný ten golman. No. Uši, pojď, jdeme vystřelit, tu neum, ten golman neumí chytat. Hraje to tělo. Pěkně, Luky, pěkně.
Otlač aspoň ti. Pěkně, Luky, pojď. Anton, jestli nemůžeš, klidně prosídáme, jo? Kve. Nesraď. Ukážte se mu. Na hovno, no. Anton, pojď prostřídat Aziho už. Pěkný gól, Anton, pěkný. Hej, bacha na to, jsou dva. Pěkně, Hongi. Pojď, zrychli. Au, faul. Hej, dej! Pojď! Kraje, pojď to prosídat! Pěkně Zdeňas. Pojď. Pojďte si pro balón. Musíš. Vesol! Bez! Pokrej! Yes! Jo, 10. Teď musí oni, jazyk, klidu, čekej. Jazyk, klidu, jazyk, klidu. Jo. Já ti ho tam napíšu. Děkuju. To máte ještě tak maličky vytíšený. Tělo, skvělý. Klidně zkontroluj ty přeci. Jo. Já ti budu zatím držet tam. Bude, tak. Tak oni tam mají ty čísla, chvím to snad. Jo, snad jo, ale vy to ještě, jak to máte tak maličký, vytištěný, že to... Hele, je to v pohodě. Žlutá hra je! Pojď, děkuji.
V klidu. Bez chyby. Ale chvilku jsem stopoval, to možná bude třeba 18. Tuba Hungi, to je sebevražda, vol. Pojď na svoje. Kdyby toto nedal, tak bych se jej posral, vole. Hej, v klidu teďka, vedem, borci, nezapomeňme, že vedem. Nespěcháme. Hej, dva vzadu. Hungu, nespěcháme. Dobrá! To nebyl náš. Ale už to někdo to náš. Sám. Ne, to není náš. To ne? My to máme v krabi... To nechám kopit i Katarina. Fakt? On se tak zašpinil? No tak to uměl. Aha, je to bylo bílo. Hej, ne všichni! Nepotřebuji dát 300 gólů. Jo! Pěkně, Anton. Bez za náchon. Co to znamená? Hrajem chytře. My vždycky hrajem. Tak pičo, tohle jsem ještě neslyšel. Klidu pozičně, no. Večko, pravá, tvůj. Tři. Yes! Nazdar. Lewandowski. Zezadu, jo? Pěkně. Pojďte, kluci, zodpovědně, pojďte!
Střed, ukážte se na středu jenom. Lukin. Podrž jenom pro sebe. V klidu, podrž jenom, pěkně. Hej. Hej, pěkně Anton. Pěkně. Nestrať. Pěkný, pojďte zpět. Zodpovědně. Už jenom tak 3 minuty do konce, borci. Pěkně, tam se jich vleze. V klidu, hrejt. Čakla chvám, báfut. No. Ale možná víc, já nevím, jestli pouzovali na tom videu. Možná tak 7 ještě minut. Borci, ještě mám, můžete střídat, jo, stále. Azi tady je taky ještě. Cože? Pěkná. Útok nebo střed, pojďte to ještě prostřídat. Pěkně kve. Pěkná otočka. Už asi nikdo nepůjde si z kraje, to je jedno. Přihrajte! Tak. Dácho, odgovej, kakaj, lenom ty pičo, vole. Fotrajme jak čuráci. Dácho, no ty jde na ní, na easy. Ne, kamo, my jsme to tam fakt jakože do nich dlouho do té hlavy. Já vím, ale stejně teď to už je jedný
A přijde mi, že to je velký rozdíl, když je ve středu ten, co se umí otočit a takhle. Ne jako toho, ale myslím jejich styl. Jo, jo, jo. Ten vyrábali. Hej, aj taj, to, Tony. Dobrý, už to dohrajte, borci, to nevadí, už vedem. Ne, já to nechci znamenat ten mindset, že vedem budeme hrát jak chcem. Tři hrávky, jo? Žádné solička, když vedem. Běž to ne. On je útok, jo? Bez rukoší. Střeli. A chytře. Tak. Ty vole, to byla přihrávka. Deňku. Luky, đừng có chuyện cho cái thằng đấy nhá. Nó ở giữa nó hỏng ấy. Đừng có chuyện nhá. Nó không biết chơi kiểu này đâu. Píči, co zase hrajem, kurva. Jeden jenom. Pojď už. Omluv se, Luky. Mingfej, dá chon. Co ti mladí, no? Mě musel ještě učit. V klidu. Ne, hraj. Teňku, bacha na to. Můžu, Teňku, narychlo. Pojď. To ne, budeš tam vysvětlit. Hezky zdeno. Píču, koně, daj ho vodu. Píčo. Jdem do středu. Zvládá už do pěti, vole. Kurva už, vole. Dva golů. Pojď na piču, vole. Počkej. Minuta, dvě minuty. Kolik to je o dva? Dolů klině. Kolik tam máš lidí? Pokrovali si. Vamos.